Zašli jsme úplně dobře, prvních 30 minut bylo takový pomalejší, jsme se špatně rozjížděli, kazili jsme takový jednoduchý balony a neměli jsme moc takový tlak, jaký jsme chtěli, takže těch 30 minut nám uteklo a pak jsme se chytli nějakýma standardkama, byl tam tlak a měli jsme tam dvě velké šance, které jsme měli určitě proměnit aspoň jednu, takže jsme měli jít do vedení o poločase, to se nepovedlo a druhý poločas jsme se tam cpali prostě dopředu, chtěli jsme to rozhodnout a trošku nás zabrzilo to vyloučení, pak jsme se museli stáhnout do bloku, protože už to nešlo napadat a chtěli jsme dát samozřejmě góla z breaku nebo ze standardky. Jednu šanci jsme tam měli, kterou jsme nedali a pak prostě z posledního útoku jsme dostali góla. Kolem branky bylo hodně chyb, dotaz je takový, zda jste k tomu nepřistoupili ležerně, že už se nemůže nic stát. Tak já jsem to ještě neviděl, samozřejmě na tom hřišti to vypadá jinak než pak na videu, takže těžko se mi to takhle hodnotí. Já jsem to viděl tak, že měli break, nevím přesně po čem to bylo, ale měli break po naší pravé straně a tam to naváděli až do vápna. Vím, že dávali zpětnou přihrávku na vápno, proti který jsem vystupoval já, aby ten hráč nemohl střílet a on to vlastně z jedničky prostrčil do vápna a tento z jedničky napálil pod břevno, takže těžko takhle se mi to hodnotí, jaký tam byly chyby nebo co se tam všechno událo, protože na tom řešíte, to je samozřejmě rychlejší než z tribuny. Snad cítíš křivdu za to sporné vyloučení nebo kolem jiných věcí? Samozřejmě teď jsem viděl ten faul, co Kali udělal a prostě šel tam podrážkou napřed, no, takže záleží na rozhodčím samozřejmě, ale ten zákrok takhle na videu nevypadal moc hezky, takže těžko říct si křivdu, ale některé zákroky posuzoval samozřejmě zvláštně, ale to prostě nebylo o tom, jestli rozhodčí něco písknul špatně nebo dobře, my jsme měli dát gól a vyhrát při nejhorším 1-0 a ne teď tady brečet, že nám dal červenou za faul a že jsme nesouhlasili s nějakým verdiktem, takže o tom to určitě nebylo. No tady je otázka, že Pardubice by možná byli rádi i za bod, ale ta branka v nastavení byla jako dar z nebes. Říkám to dobře? Tak samozřejmě oni za celý zápas prostě nic neměli, že jo, to směrem dozadu, myslím, že jsme si tam, dá se říct, všechno pohlídali. Já si nepamatuju, jestli měli nějakou šanci, asi myslím, že ne, ale prostě ten gól dali, jo. My jsme ho nedali a tím pádem oni si zasloužili vyhrát, protože jestli my potřebujeme 6 šancí na jeden gól, tak to je moc, že jo. Oni potřebovali jednu šanci, kterou dali, takže sice šťastný vítězství pro ně, ale prostě si ho rozhodli sami, že jo.